Vlastně já jsem s trenérem Šilhavým byl už jakoby v kontaktu nějakou dobu. To, že se takhle vlastně vyvinulo, je pro mě samozřejmě hezký. Bohužel pro Filipa Nováka, který bohužel kvůli zranění jako vypadnul, jsem přijel, ale jsem za to strašně rád a samozřejmě si to užívám. Je to vlastně první sraz můj v Ačku, tak jsem rád a těším se na to působení tady teďka. Tím, že jsem vlastně prošel mládežnický reprezentace, tak nějakým způsobem vím, co to obnáší nebo tak. Ale to si budeme povídat, to Ačko je furt trošičku někde jinde, takže samozřejmě bych tu chtěl zůstat, ale víme, že ta konkurence je velká. Budu dělat všechno pro to, abych tady zůstal, to záleží tak samozřejmě na tom, jak budu hrát v týmu, kde budu působit a i okolnosti hodně. No. Cítím se dobře, protože měl jsem vlastně po konci La Ligy jsme měli týden volno, tak toho jsem chvilku využil, že jsem si odpočnul. Vlastně po finále Evropské ligy jsem měl nějakých 10 dní, tak věřím, že jsem načerpal nějaký síly a že teď se dokážu připravit dobře na ten následující rok, protože tam bude zase dlouhej a pokud všechno půjde dobře, tak se to zastaví všechno až v červnu po mistrovství Evropy. Bylo to dlouhý, protože samozřejmě nevidět se takhle dlouho s klukama je divný, je nezvyklý a jsem rád, že tady zase můžu být v té české partě a popovídat si česky a za těch 10 měsíců máme každý spoustu zážitků, takže si máme 100% o čem povídat. Je nevelká škoda, že se to bude hrát bez lidí, protože tomu zápasu by to zase přidalo zase na větší atraktivitě a já už myslím, to derby se Slovákama zažil 4x, takže už víme, myslím si, že všichni tady do čeho jdeme a co od toho můžeme očekávat. Jsou velice šikovní dopředu a hrajou hezký kombinační fotbal, snaží se hrát hodně prostředkem, hodně střílí z dálky, což v tom je nebezpečné, hlavně Juraj Kucka, který to tady dokazoval i v Česku a potom na těch svých zahraničních angažmá, takže nechtěl bych vypichovat jenom někoho, protože se to potom vymstí, takže já myslím si, že Slováci jsou, nebo mají velice šikovní hráče směrem dopředu.